Zdravíčko, tady je Nikol a Skoubas. Dar. A vítáme vás na Flatlandu 1.2, kterou nám poslal fanoušek tady, Dankator 96. Okay. Vidí všichni. A my jsme se rozhodli, že ji prostě natočíme. A Skoubas, ukaž pravidla. No. Takže ještě jednou nazdar lidi, já jsem Skoubas a takže tady máme pravidla, které právě jsme si přečetli a máme tady všechno. Tudíž vidíme, že anglický popis je v souboru rytmy, což asi nějak nepotřebujeme, ale tak tady. Pro mapu platí klasická pravidla neničit bloky, hraj na peaceful, přeju šťastnou cestu. Řiďte se cedulemi, po cestě se neumím číst, je. Po cestě jsou cedule, no. Po cestě se nachází 12 diamantů. Tak máme nazbírat 12 diamantů. To je super. Jo. A Nikola asi nemá kreativy, doufám. Nemám. Ne, dobrý. OK, vidíš, ničím blok. Wow, epic. Takže vidíš, že nemám kreativ. No a dobrý. Jo, a ještě teda, toto je video, zároveň děkovačka k 300 odběrům. To je 300. A to si představit, to je... To je úplně 1, 2, 3. To jsou 3 bloky a potom dalších. No, já si vypnu se F1. Hodně. Aby vyjela moje ručička. Wow, ručička. Prostě strašně moc, jako vůbec. Jo. Jo. Neuvěřitelný. Takže jdeme na to, máme nalíst 12 diamantů a... Já jsem si... Bylo mi řečeno, že toto je taková parkourová trošku mapa, takže taková něco jak parkour. A první diamant. Kdo bys byl diamant? Ty nebo já budu umírat. Tak já ho vezmu. Tak, ale až tady možná. Já ti ho dám. Víš, už, dělej. A. Mám ho. Hustý, pojď se podívat. Jezdící koleje na vozíku. Sakra. Ty jsi už ho asi vzal, co? Tak nic. Teď máš 3-2, ne? Já budu nechat všechny tobě. Ne, teď máš 3-2. Ne, jakože, abys ty je budeš brát. Jo, já budu brát a teď ty budeš mě dávat. Jo, já, ty je parkour. Dobře, já ti nechoď první, jo. Ne, nevíš ty, prosím. Sakra, jsem si chtěl skočit na strop. No tak dobře. Já už se začnu snažit. Jsem dlouho neskákal. Jsme dlouho teďka netočili žádný video. Takže byla menší pauza a zase bude menší pauza až na konci prázdnin. Takové prázdniny, tak to jsou takový oddechový vlastně. Save. Tak to savenem. Asi máme dát noc, tak dáme noc. Já si zapnu tady kreativ, bohužel. Tu mi items. Je to, že není noc, teď jsem teďka dál, ne? Plnou noc. Tak, dobrý, spí. Už ležím. Tak, no. Sejvnuli jsme si to, já si to opět vypnu a pokračujeme dál. Jdi první. Warning. Jo. Pozor, kdyby. Ty. Varování. Nestrkej do mě, tady je, mám se trefit. Počkej, nedá se skočit na ten plot? Počkej, tady je truhla. Další diamant. Jak jste dlouhá ruka. Mám ho, nedá vlastně se tam teoreticky by se dalo skočit, no na plot ne, ale na ty diabloky určitě. Ale podle cesty bych šel. Já ti nemlátil. Já dobře. Já jsem to vychytal. Ale asi jsem skočil do té vody. Tady to autor trošku nevychytal, protože tady mu láva chybí. Normálně. To nevadí. Je strašný, to je fail. To je jako mapa za nic. Na nic. Jo. Počkej, jsou dveře nějaký. A další druhá. Skoupil si já srandu. Akorát. Já nikdy. No, máš ho? Já mám ho. Měl bys plavat. Víš, ne? Ne, jdi první. Ne. Prečo? Oh. Tak. Tak já se musím na to připravit pořádně. A musím být prostě do diamanty. Wow, mě to nic zranilo. Epic. Tak to je trošku... checkpoint. Nikolé. No? Doufám, že máš jenom postavu velkou půl kostičky. Proč? Protože tady jenom jít na postel. Tak sám, když se vyspíš ty, pak se vyspím já, ne? No jasně.
Tak už tam jdi, ale zabezíš mi. Kam bych měl jít? Lehni do postele. Teda musíš dát tma. No, zase. Tak jo. No, spím. No, tak se tak vstáň a pak si lehnu já, ne? Jo. Takže vstup do bludiště. Najdi páku a vrať se zpět. Tady jsou torče, ale. Tady jsou dispensery. A? Vem si 32 torčí. Nevím, ne, asi. Ale tak nebudeme používat, teď je to akčnější. Kde je tam? Jo, kam? Jsem bez torčí. A to asi lidi nic neuvidí. Hele. To je pravda, tak ty si je vem. Hele, mám takovou menší... Co? Stranu, jo? Tady jsou mé dispensery, jo? Tak já je vyberu. Ne, nevybírej je. To jako v pravidlech to není. A tady je torčka. Tak. To je torčka, páčka. No tak jsme našli páčku a můžeme jít dál. Něco tam... Počkej, tady jsou dveře. Pustí... Můžu tady být diamanty. Vodu. Já vím, ale tady můžou být někde diamanty. Takhle, počkej, já tady hodím ty 4 diamanty do této truhly. A tam vzadu tam nebylo víc těch místností. Mm-mm. Doufám, že to nevadí, že tady vybírám ty dispensery plný šípů. No tak když tak napíše do komentáře. No, když tak tam autor, já můžu říkat Dan, prostě ať tam Dan napíše, jestli máme vybírat truhly nebo ne. Počkej, ty jsi už... Kde jsou asi otevřené dveře, tak jsi tam byl. Páčka. Jo. Já budu dávat torče. Jo, dávej, já jsem si je nevzal. Aby lidi něco viděli. No, tak jako ze stolik jich nemáš, ne? Našel jsi diamanty nějaký, nebo ne? Ne. Já jdu doleva. Jo? Je. Počkej, já to beru. Tak jo, no, já jsem ho nevzal. No. Ale let's go. No, tady jsi to prošel. No, ale tady byla, no to schovaně co udělala ta druhá páčka teda. No tam pustila vodu ta jedna páčka. A druhá zapla. Jo, druhá tady viděla toto. Najdi páku a vrát se zpět. Druhá toto, láva. Počkej, tady je truhla. Jo, je tady truhla. Viděl jsem, dobře. Kolik máme už diamantů? Láva. Bacha láva. Kde? Jo, tam. No, pod tím žebříkem. Chytej, nebo to spadne do lávy. Ne, počkej. Ne, ty jsi. Máš ho? Já mám 6 diamantů už. No tak jsme v polovině. Dobré. Hop. Tak, krásně. Up. Tak jo. Yeah. Mám jít prý up. Nebo co? Jo. A tady jsem našel diamond. Tak tady máš. Proč tady naražím hlavou? Dobrý, nahoru. Vzal jsem ten diamond? Jo, vzal jsem, jo mám jak 7. Dobrý, já ti vyházel tam veškerý bordel. Aha, jo, dík. Myslíš, že to vyplavu? Doufám. Já se radši někde seknu, radši, no to bych se nevyplavil. Tam si někde udělat přestávku. Můžeš. A už jsem nahoře a je noc. Oni vypadá. Jsou tady místnosti na přestávky. Mhm. No právě. Nechci tady mě truhly. Čekaj na mě, mám 7 diamantů. Ohrádka. Tady je truhla nějaká. Čekaj. Jo, to jsme už vlastně vybrali, jo, dobrý. Wow, fail. Tak nevadí. Nespadni. A běž. Dobré. Je tady někde žebřík, jo, tady je žebřík. Vodní svět, dávej pozor na kyslík. Bacha, kyslík. Tady se máš vyspat. Všimej si zlatých bloků, hledej skryté čestky. Jsem hledat skryté čestky. Tady jsou dvě cesty. Běž doprava, já doleva. Jo? A poplavím nahoru. Tak se radši. Ale tady jsou 3 cesty. Wow, tak tady nic. Tak já jdu rovně, tě jdi doprava. Já se topím. Jdeš brďka. A proč mi ubíráš životy? Dobré. Poslední bublinka mě zbyla. Dobře, přemýšlej, voda je dobrá, bude se hodit. Tak já asi vezmu tady nějakou vodu. Něco zabíjí, já nevím co, tady jsou nějaký masočervý ryby nejspíš. Já teda zatím nic nenašel. Beru kyblíky. Diamant, hustý, diamant. Tady jsou dokonce 2 kyblíky.
další kyblík. Kap, ty jsi už byl někde dál? Já vidím, já jsem tady, no to jsem tady já. Aha. Na, chytej. Jo, hodil jsi asi na zem. Au. Ne, to ten diamant. Pustý. Fuck. Jsem se tady trošku vypustil. Trošku. Je, jsem zatím oknem. Vlak, dobré. Jsem zatím oknem, jak jsem byl. Ah. Lav, tady, čekaj, tady nějaký. Tam byl co? Jo, tam bylo okno. Nic. Au. Hm. No jo, no, rohy nějak zraňujou. Vzduch. Je, vzduch. Dobrý, to je vzduchová kapsa, naštěstí. Aha, tak tady to asi, jak vidím, tak jsi to rozbil. Jak jinak? Kde? Tam, jak vzal tu vodu. Jo, tam, no. Je, že jsem našel nějakou místnost s obrazama. To už možná bude, čekaj na mě. Jsi strašně hr. Asi nemůžu polít ty obrazy, co? Ne, to asi ne. Ale zkusím projít zeď teda. Ne, jestli něco bude, tak se podívej. Tak to podělej, tak já to podělám. V okolí 15 bloky jsou dvě páčky a jedno tlačítko. Tady je jedna páčka. Takže už jenom jedna páčka, jedno tlačítko. Tady bude někde tajný vchod. O, hustý. Tady, nahoře. Tady. Tam. Tady, tady, tady. Jsou dvě páčky, jedno tlačítko. Počkej, dvě páčky. Jednu páčku jsem tam zmáčkal, tam máš diamant. Tady je druhá páčka. Grand diamant, no. Už jsi něco otevřel. Hustý, tady je díra. A tlačítko? Tlačítko, hledej tlačítko. Jo, tam je tlačítko. Ale to se mi moc nelíbí. Běž za, první. Zas ten diamant. What? Jo, mám 9 diamantů. To tlačítko zmáčkal jsi? Ne. Ještě radši. Ne, že bych tomu nevěřil, ale to to tlačítko udělalo. Jo, tam byl nějaký, jestli to, výbuch. No, byl. Hodí. Tu mám jedno zabradlí. Já bych to možná teďka položil ten kýbl s vodou, jestli by myslel autor. Jo, tak říkal, možná. Říkal, že voda jo. Se bude hodit, tak. Asi ano. No, já to poliju. Doufám, že to tak autor myslel. Dan to snad myslel takhle. Dobré. A nejspíš máme jít tam do té místnosti. Kam? Tam, ale ty tady ještě nejsi. Tam. Asi jo. Wow. Au. Já mám vůbec zaplý zvuky nebo ne? Nemám, proč to nemám zaplý? Kudáci diváci neslyší otvírání truhel a dalších blbostí. No, už to je slyšet trošku. Tak. Tlačítko. Voda. No tak, jdi. Aha, to se zpátky zatáhne. Tak. Jdeš první, já to pak přeskáču, ti to zmáčknu, budu ti to držet. Skákej. Fakt chceš, abych šel já první a ty to pak zvládneš úplně sám? Jasně. Dobrý. Ještě jak tento díl byl trošku delší. Pojď no. Můj parkour skill se čím dál víc zvětšuje. Není noc, tak já ho zapnu. Tady ho zapnu. Já spím. Já taky. No doufám, že se nebudem ve zdi. Se tebe vidím. Dobré. No a... Vodu. Ne. Ale to už asi ne. To dáme bez vody toto. Jo, nech si to zadek. Aspoň někdo to dá bez vody. Dobré, já jsem v klidu. Dobrý, jsem tady taky. Počkej, ty jsi taky frajer. Taková díra prostě. Já jsem šel, neviděl jsem ju. No tak jdi. Který dveře? Tudy. Počkej, stůj. Tady nějaká... Oh, já jsem propadl! Ne, já mám diamanty u sebe! Už nemáme diamanty. Mhm. Já jsem stoupil na ty dvířka a propadl jsem se nima. Jasně. Takže autor... Kolik jsme tak diamantů? 10. 10, no tak ještě když nejdeme 2, tak máme to vždycky 12. Co je vždycky? Ale já jsem opravdu, no. Já jsem... Já hořím, dobrý. Ne, já jsem fakt prostě otevřel, koukl jsem, zavřel jsem to a stoupil jsem na to a propadl jsem dolů. Aha. Nevím, co tady máme dělat, protože tady jsem zatím viděl všude jenom lávu. Tak nezavěj ty dveře, jo? Hele, tady je sklo a jo. Truhla. Takovém. Mám dia. Aspoň jeden.
Že se podívat, že je tady druhá, když tak vidí. Nevím, jestli tam... Není tam někde cesta, že bychom tam měli jít. Je, tady mám taky vstup. Asi, vypadá, podívejme se ještě radši všude. Zabij mě. Já jsem se tě nedotkl. Je tam cesta? Ne. Tak pojď tady, byla ta druhá, jo. A tady, ne, tady ne. Ne, jsem druhým. Ano. Tady byla druhá, když tak, a to je jedno. A tady máš tady cestu, jo. To byl asi nějaký bug. 1.3. Wow. Jako vždy. A jo, oni jsou na druhé straně. Nahoru. Že by. A teďka asi někam. No si doprava, no. To je, když spadeš, tak jsi pročitých. Fakt? No, dobrý. Musíš celý znova. No. Tak jo, já nechci jít celý znova. Já taky ne, nepadej. Třeba jako nevím, proč jsem to skákal. Tak ahoj, jdu pryč. Tak čau, jo, já jsem tady už tohle dál, máte je počkat? Nevím, jak chceš, já to projdu celý. Já se tady podívám, tady jsou v obrazi, jestli tady nebude třeba nějaký vstup další. A jo, tady jsou teďka ty. Počkej, tady je nějaká trochu. Písek, můžeš použít písek. Jo, dobrý. Už můžeme použít písky. Písky. Tady je asi okno. Vidím spolu. Já mám u sebe ten diamant. A skáču tady přes hlavu. A předtím jsem jich měl 10 a spadnu tam do nějaký dírky. Tady asi nikam nepovede, co? Wow. A pak zkoumáme určitě. To asi jumpnout nepůjde. Ne? Okay, tak tady, když máme použít písek, tak to dělá. Jo, jasně. Počkej. Se padá. Vede to. Co máme udělat? Jo, už vím. Takže ten písek. No. Normálně strč sem. Do toho, do té díry. OK. Jako sem? Ano. No. To vypadá úplně. Aha. Co máme dělat? Kam to má dojet? Šestý celý. Dobré, tak pojď se podívat. Teď jsme tady udělali takovou krásnou cestu. Jo. Tak to bylo fíkaný. Mě to píše málo místa na disku. Tak ono momentu já to stopnu a něco vymažu a hnedka se vrátím. Tak jsme tady zpátky, už jsem něco tady smazal a jdem dál. Hodí. What the hell? Dveře, slepý, aha, tady díra. Zkusím jít tady do prostřední části, zkus skočit do prostřední části, jestli to podale skoč. Jak to nešlo. Nebylo tam nějaký, třeba by to možná byla truhla, nevím. Nevím, tak teď už máme smůlu asi. Už to asi nezjistíme, takže jdeme dál. Tak nevadí, no, tak nebude ani všechny diamanty. No, máme jeden. Au, mě to slaplo. Měl bys plavat. Plavat. Někde truhla nebo něco? No nevím, já jdu tady do tohohle se podívat, co není. Je to nějaký bludiště nebo co jako? Nic. Wow. Nešel jsi doleva, podíval ses tam. Ne, teďka jsem si jel dolů teprve. Je truhla. Tak tam asi nebyla truhla. Tak ne, tak máme štěstí. Tady není víc diamantů nahoru. A diamant. Aby jsme splnili ten. Aby jsme měli těch 12 nakonec ještě. Jasně, 10 ztratíme, dalších 10 ještě najdeme. Bez problému. Mohly být nějaké rezervní. Ano, mohlo by být. To bych chtěl, nevím, jak bys ty diamanty někam uložil, třeba do vozíku s truhlou, a ten by tě pak odvezl na další to a prostě bys takhle sbíral třeba. Nebo tady mohla, no ale jestli autor dělal tuhle mapu ještě v 1.2.5, ale teďka už to můžou udělat tak, že bys jim měl ender chestku. No, to je to tělo špatné. A pokládal bys jsi je a na konci by byla ta jedna.
A ty jsi tam dával. Proč jsem jel zpátky? Já nevím. Já tady na tebe čekám. Já jsem zjistil, že jsi jedu úplně na druhou stranu. Sakra. Aha, jsi taky dobrý. No to jsem, ne. Ale s tou Enter Českou to není špatný. By mohl být hodně dobrý. Tak jak jednou mapu vytvoříme. Já jsem si už vytvořil parkour mapu. Jo. Kterou tady. Jsem samozřejmě i natočil, ale moc lidí si ho nestáhlo. Se. No, dobrý. Někdo ti tam přišel asi nějaká... Sestra? Sestra, ano. To jsem chtěl říct. Ještě ho tvěříma. Jsi strašně ráda. Jo. Zavolám. No, to bys směl, to jako nenechám jen tak. Nebojte, opak zhrubu. Hledej tady, jestli nebo nějaký dveře třeba. Tady jsou žebřík. Tady jsou žebřík. Dobře, tak já jdu žebřík. A Glenhorem. Op, ne. Já hapala. Já mám trošku zkratku. Co to? Au. Neslapuj mě. Já se tě nedotýkám. Ne, vůbec. Proč mě teda ubírá životy? Já jsem tě nemlátil. Jasně. A já jsem čínský buxerandy. No podívej se tam, jestli tam něco není. Asi jsem v pasti. Sakra. Sice nedá dostat. Tak no. To trošku nevím, no trošku. Co? Jenom použiju vodu, abych vyskočil. No, to není podvod, to je prostě používání to, co nám dovolil. Ano. Tu být co? Au, dobré. Díra. Přežiju? Jo, přežiješ, pojď. Aha, to je hodně dobrý. Tady je tma. Konec tvojí cesty, gratuluji. Tak jsme asi dorazili na konec. Velký počet diamantů, 2. Máme 2, a měli bysme asi 10. Proč jsi ve stěně? Fakt? Jo. A u stěna mi ubírá životy. Kurát se diváci, jsem proložil toče. Takže máme tady konec a teda děkujeme Danu... No. Jak se jmenuje? Promiň, já si teďka si nespomenu. Ale bude to v popisku a... Bude to v popisku určitě, takže rozklidíte popisek, nebuďte lídní a neptejte se na blbý otázky, je to prostě v popisku. Nikdo nečte popisek. Bylo to na začátku videa. Nebylo to na začátku videa. Mapu by Dan něco 96. Ano. To je no. Takže jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like, jestli se vám nelíbilo, napište koment a... No jako nemusíte psát koment, jestli se vám nelíbilo, když se vám líbilo, tak taky napište koment, a jestli se vám to nelíbilo, tak prostě nám napište, co se vám nelíbilo. Ano, tak. A pokud chcete být informováni o nových videích, to vydáme, tak dejte odběr a ještě bych chtěl říct, že toto, že strašně děkujeme, moc strašně děkujeme za 300 odběratelů. A pokud vytvoříte nějakou mapu a pošlete nám ji, tak my si ji prohlídneme a možná ji uvidíte, že ji natočíme prostě jenom. Takže jestli se nám uděláte nějakou mapu, tak my se na ní zkoukneme prostě. My jsme natočili. Klidně nám dělejte mapy, my jsme za to rádi, super. Dané nějak 96. Tak jo, chceš ještě něco říct? Pokud chcete, máte nějaký, jestli víte o nějaké dobré mapě, tak nám pošlete třeba odkaz, jestli chcete, abychom si ho zahrali, když si z ní video. Něco natočit prostě. Jo, tak prostě napište, co byste tak chtěli vidět. Jo. Protože... A nebo taky bychom už... Nechceme točit něco, co už někdo točil, abyste si nestěžovali, jak lidi u Minecrafta, že kopíruje. Jo, třeba Stay Forever Together, to bychom taky mohli dohrát. No. Jednoho dne. Jedno slavného dne dohrajeme, nebojte. My jsme mohli natočit, ne, dneska ještě. Tak mohli bychom. Počkejte, už jsme to mohli ukončit, prostě. Se trošku rozkecali. Takže děkuji, že jste to video zhlédli a teda zdraví vás Koubas.
A Nikol, čau. Dár.